Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je energetický odborník, inženýr Ivan Noveský. Ivane, vítej, přeju ti krásný dobrý večer a věřím, že se ti naše povídání bude líbit. Dobrý večer tobě a všem posluchačům, posluchačkám a těším se na to povídání. Hezký večer nám přeju všem. Tak, teďka bych rád to téma. Samozřejmě energie. Potřebujeme se dovědět, co novýho se na nás chystá. My jsme se dozvěděli, že budou opět zdražené energie. Tak proč? A plyn také, elektrika i plyn. Ivane, prosím tebe, vysvětli lidem i mně, proč to tedy zdražuje ta vláda, když tu elektřinu máme mnohem dražší než jinde ve světě, a proč budou zdražovat plyn? No, teď si mě teda dostal. Teď si mě dostal, protože vysvětlit, proč to vláda zdražuje, tak to je nelidský úkol. Ne, proč to vláda zdražuje. Já jsem konstatoval, že to vláda zdražuje, ale proč to dělají? No, proč to právě, já můžu říct pouze, že to dělají kvůli tomu, že já jsem to psal někde na Facebook, že bohužel prostě jsou všichni nenažraný, no, protože upřímně řečeno, není jediný důvod, aby se to zdražovalo. Není jediný důvod, protože kdyby opravdu fungoval český stát a kdyby fungoval energetický regulační úřad, ministerstvo financí, ministerstvo průmyslu a obchodu, tak ta cena ty elektřiny, když vezmu i ty povolenky nešťastný, jo, což je ta speciální bruselská daň, tak nemůže přelíst cena elektřiny přes 4 kačky za kilowatt hodinu, včetně všech daní, říkám včetně i ty ceny povolenek. Bez těch povolenek by to stálo maximálně 3 koruny za kilowatt hodinu. Jenomže my, jak si vytváříme ty ceny podle burzy, že jo, to jsou ty spotové ceny, ano. No a tam to teda vítá úplně šíleně. Řeknu to takto, burza byla údajně v tom roce 2007, když se zřizovala pražská burza a jak si se řeklo, že i Češi budou fungovat přes pražskou burzu, jo, i když tam se moc toho neobchoduje, ale vytváří se tam ceny, to je důležité. Tak vlastně ta burza se zřizovala z toho důvodu, aby byly stabilní a nízké ceny elektřiny. To je oficiální zdůvodnění, to si může mnohý posluchač najít. V roce 2007 na to vybíhaly články a tam se povídá, jak to bude krásný, jak to bude předvídatelný, stabilní ty ceny, že nebudou žádné výkyvy. A situace je dneska taková, když se na to třeba podíváte, když se podíváte na grafy Energostatu, což je vlastně v podstatě oficiální jaksi zdroj, který ukazuje ty ceny na burze a nejenom třeba v Čechách, ale i v Německu a tak, jo. To znamená, když se na to podíváte, tak já jsem si teďka sjel jenom třeba ty poslední 3 dny, pondělí, úterý, středu, dnešek, tak v poledne ta cena byla na burze, a to je jenom za silovku, jo, prosím, to znamená bez distribuce a bez dalších poplatků. Jo. Čili jenom za tu silovku, to je úplně ta holá elektřina, ten úplně holý základ, tak v pondělí v poledne stála kilowatt hodina 2 kačky 16, večer už stála 5,96, v úterý v poledne stála 20 haléřů, 1 kilowatt hodina, a večer v kolem 18. hodiny už 4,20. Dneska v poledne kačku 14 a teďka by měla být kolem 3,60 za kilowatt hodinu a nejvíc to vylezlo v tomto v takovém krátkém období, během teď jsem zkoukal měsíc, jo, tak 11.9. v pondělí ta cena vylezla na 10,80 za kilowatt hodinu. Jo. Čili vidíte, že tam není vůbec žádná stabilita, vůbec žádná rovnoměrnost, předvídatelnost, protože to prostě lítá to v poledne, se to blíží až k záporným hodnotám málem, jo, těch 20 halířů, to už se dostáváme, jak Němci ty to měli ještě brutálnější, Němci ty se jednoho krásného dne dokonce dostali až na nějakých 500 euro za megawatt hodinu, jo, což je, když se na to podívám, to je nějakých 12,20, jo, 12,20 za kilowatt hodinu, ale pozor, minusový, to znamená, že ten, kdo odebral ten den v poledne elektřinu, tak ne, že zaplatil, ale on dostal za to, že odebral elektřinu, tak dostal 12,20 korun haléřů za kilowatt hodinu.
To je prostě úplně postavený na hlavu. Jo? To je prostě úplně nesmyslný. No a teďka ještě, abych odpověděl na tvoji otázku, Vladimír, tak teďka ještě vláda chystá to, že se bude doplácet zase na ty dotace, co se týká těch obnovitelných zdrojů, že se budou vybírat poplatky, jo? Protože vláda chce stopnout dotace a tím pádem chce, aby to platili občané. Ano, ano. Jo? Ale ty dotace samy o sobě byly svým způsobem tak trošku těžký podvod, protože vláda tam normálně výslovně lhala, ministerstvo taky, protože oni vykazovali určité dotace a my třeba jsme spočítali podle oficiálních zdrojů, podotýkám, to teďka budu hovořit pouze podle oficiálních zdrojů, jo. Ano, ano. Tak třeba jenom mezi rokem 2013 a 2017, jo, byly normálně prostě se ty takzvaně vyplacené dotace lišily od těch skutečných dotací o 9 miliard a 300 milionů. Tak to, jo, 9 miliard a 300 milionů. Nerozumím, jo. Jak to je možné. No jednoduše, protože se vykázalo a vykazovalo se oficiálně a v nařízeních vlády se vždycky napsalo, že bylo utraceno, že bylo použito a ono nebylo použito, ty peníze se použily někde jinde. Jo. Takže taková menší malá domů, no, bych řekl, 9 miliard, 300 milionů, pro mě teda jsou to dost velký peníze, asi pro většinu posluchačů, možná i pro tebe, jo. No to je, že když jo. To rádio, já když, jsem důchodce. Když dává tak seriózní informace, jak musí být dost bohatý, ne? No. Jo, takže takovéto věci. No a když se potom ještě podíváme třeba vlastně to, co vláda dělá, a to jsme znovu pořád u těch cen energií, jo, tak třeba za první pololetí 23 vyplatila vláda, jo, na kompenzacích obchodníkům s elektrickou energií 25 miliard. Obchodníkům s plynem 8,5 miliardy. Jo? A samozřejmě největším příjemci kompenzací za tu elektřinu to byl ČEZ Prodej, Pražská energetika, ČEZ ESCO, Innogy a Centropol. A největšími příjemci těch kompenzací za plyn byly Innogy Energy, to jsou Němci zase, že jo, ČEZ Prodej, ČEZ ESCO, to víme, že jo, EP Energy a SPP, to je Slovenský plynárenský průmysl CZ. Jo? Takže když si to vezmeme, tak 25 a 8,5 miliardy se vyhodilo úplně nesmyslně na to, že vláda, teď to musím bohužel říct, jinak to říct nemohu, idiotsky zastropovala ty ceny. Protože my jsme ji radili ještě na jaře loňského roku, jo, my jsme to říkali dokonce už v roce 2021, ale volně na jaře jsme říkali, zastropujte ceny u výrobců, zastropujte ty ceny opravdu rozumně třeba na těch dvou kačkách, což je velmi rozumný a jako by to i odpovídalo. Zastropujte to. A tehdy se vyjádřil nějaký pan Fiala, myslím, že je to premiér, tak pan Fiala tehdy, že je to úplný nesmysl, že to jsou prostě nějaký v podstatě bláboli. No, aby na podzim to zastropoval u obchodníků, u zákazníků na konci. Aby mohli poskytovat právě tyhle ty dotace, oni tomu říkají kompenzace. Ano, jo? Ano, ano, ano. Takže na jedné straně chtějí obírat lidi o těch zhruba, dneska když to vezmu, tak ono to dělá zhruba 60 halířů na kilowatt hodinu, ten příspěvek na ty obnovitelné zdroje, jo. A na druhé straně tady 25 miliard normálně vyhodějí obchodníkům s elektrickou energií a obchodníkům s plynem 8,5 miliardy. Jenom za to první pololetí 2023. To je prostě šílený. To je prostě šílený a s tím se musí něco dělat, protože to likviduje nejenom občany, nejenom nás tady, co tady já tady povídám, mě to taky likviduje, ty to posloucháš, poslouchají to další občané, většinu z nich to asi likviduje, protože to samozřejmě tyhle vysoké ceny energií prostě se někde musí projevit negativně. Navíc to podporuje šíleným způsobem inflaci, protože vlastně tu základní velkou inflaci v loňském roce rozjeli právě ty nesmyslné ceny energií. To znamená, tady je opravdu potřeba do toho zásadně vlítnout a udělat tam prostě pořádek. Jo, my jsme oni na podzim ještě právě předtím, než ta vláda udělala ten nesmysl s tím zastropováním, tak už tehdy jsme ještě se snažili to někomu vnutit, tak MPO se to vnutit nepovedlo, protože toho se to netýká, že jo, to je jenom průmysl a obchod, takže toho se energie netýkají.
Jo, nakonec ve finále jediný, kdo byl ochotný nás vyslechnout, byl tehdy ministr spravedlnosti. Ano, který s tím zase nemá až tak společného moc. No, který s tím takhle podle kompetenčního zákona s tím nemá vůbec nic společného, ale protože je to rozumný a chytrý člověk, tak se snažil s tím něco dělat. Dokonce možná někteří pamatují to jeho vystoupení ve sněmovně, kde on vlastně varoval jako pozor, pozor, může to opravdu mít velmi negativní dopady vlastně na celou ekonomiku, vlastně na politiku, na všechno. No. Tak ten jediný jako to, no a ten samozřejmě, protože je to právník, že jo, protože je to velmi schopný, chytrý právník, tak v podstatě přistoupil na to naše řešení a říká, že opravdu to naše řešení, které jsme, tam bylo asi 4 řešení jsme měli, jo, nebo na které jsme diskutovali, ale samozřejmě my jsme preferovali to řešení, které je úplně, úplně přesně podle zákona, a to je ten zákon o cenách z roku 1990. A kdyby to bylo podle toho zákona o cenách, tak jak říkám, tak opravdu včetně těch nesmyslných povolenek cena elektřiny nesmí přejít přes 4 kačky. Včetně DPH, včetně i tady, já nevím, tohodle příspěvku na ty obnovitelné zdroje, bude, já nevím, 60 nebo ní míň, jo. Třeba ho dají míň, já nevím, kolik ho dají ten příspěvek, jo. To je jako těžko říct, jo, kolik to stanoví. Takže tak, tolik cenám elektřiny, jen takové teda z pevního nástřelu. Jedna věc, Ivane. Já jsem se dočetl, že ta energie musí být tak drahá, protože to je ta burza, já nevím, co ještě. Česká republika má přes 70%, jestli se nepletu, je vlastníkem ČEZu. ČEZ si při tom šílený cenách elektřiny vyplácel rekordní dividendy svým akcionářům, rekordní dividendy. To znamená, že se jim navýšil zisk a ještě se jim dávaly dotace. Tak kde to teda vlastně jsme? Proč se jim dávaly ty dotace, když oni mají rekordní zisky? A není se divit. To je dobrý dotaz, ale to není dotaz na mě, bohužel teda, Vladimír. To je opravdu dotaz na tu vládu a tam prostě ti občani, já to řeknu úplně možná brutálně, prostě pořád se ještě máme dobře, pořád ještě občané nejdou do ulic, jo, a nesnaží se prostě vysvětlit té vládě, že takhle to nejde, jo, že nás prostě nemůžou takhle okrádat. Jo. Takže bohužel prostě tam je, ono to není jenom ČES, jako pozor, to ČES není jediný výrobce, jo. A tam je problém v tom, že opravdu prostě oni, no, prostě to nefunguje, nefunguje státní správa, která by opravdu tomu zamezila a v podstatě by se vycházelo z toho, z čeho se má vycházet, to znamená v podstatě výrobní cena, k tomu přičíst náklady, přiměřený zisk a jsme, říkám, na těch 3, respektive 4 korunách, tečka. No tak ona to ta vláda dělá proto, protože z toho má peníze kvůli DPHčku a všemu, tak má, tak si liboval pan Stanjura, jak se hodně vybíral, bude by ne, když je tak drahý. Ale jak je možný, že Slováci, kteří mají 30% podíl v tom u toho výrobce, na rozdíl od nás, tak si to mohli udělat tím, že dali jim nějaký zákony, nějaký daňový zákony, že ten výrobce sám přišel s tím, že to zlevní. A u nás no, on si nepřišel úplně sám, my jsme těm Slovákům radili, jo, kde tam existují slovenské elektrárny, což je vlastně obdoba českého ČEZu. Máš pravdu, že v tom slovenský stát drží 30%, kdežto v ČEZu drží český stát téměř 70%, to máš pravdu, to přesně takové je. A oni tehdy prostě udělali to, co jsem já tady rychle spočítal, to, co jsem říkal. Oni prostě řekli, vy máte výrobní náklady takovéto, k tomu máte vaše nějaké další náklady a teď k tomu přiměřený zisk, takže vy nemůžete dávat dráž než tolik a tolik. Jestli chcete dávat dráž, tak to všechno, co bude nad tuhle tu cenu, tak vám brutálně zdražíme. Ano, uděláme vám daň prostě na to speciální daň a budete se divit i ušima. Ale pozor, ta daň se totiž tehdy, oni vymysleli jednu věc, to už jsme jim ani neporadili a oni byli na to, oni ty Slováci nejsou hloupí, oni jsou chytí. My jsme jim věděli tenhle princip, ale oni to zdokonalili a v tom návrhu zákona, já ho dokonce mám, samozřejmě ho mám, protože jsme na tom dělali, tak v tom návrhu zákona oni dali, že ta daň se bude platit každý měsíc. Aha. Rozumíš, jo? Čili ne, že si během toho roku udělají takzvanou optimalizaci, ty peníze zmizejí tam,
někam na Balkán, nebo já nevím, někam, jak to umíme tady u nás, jo, že to dá Balkán a buchví kam ještě někde do Karibiku, nebo buchví kam ty peníze všechny tečou, jo. Ale že prostě každý měsíc budou mít ten berňák na krku a bude jim těžce šlapat na krk. A v ten moment samozřejmě oni šli do toho, jak ty říkáš, dobrovolně, ale já bych to dobrovolně dal do uvozovek. Ano, tedy. Ano. Samozřejmě dobrovolně znucení. No, přesně a proč tak. To neudělala ta naše vláda? Já jsme jim to navrhovali. My jsme jim říkali, že tohle je ta ideální cesta, ale oni prostě se s námi vůbec nechtějí bavit. My jsme, jak se tomu říká, dezoláti, co to ještě jsme? Já nevím, prostě spoustu takových názvů různých, jo, amatéři a kde si co si, nebo já nevím co, nebo já doby odborníci jsem dokonce si někdo dočet a tak, no tak já jsem pouhých 45 let v té energetice, já o tom zatím fakt moc nevím ještě, jo. No ale jinak, ty jsi říkal, lidi nevědou do ulic. Podívej se, teďka naposledy, já už si nepamatuju přesně to datum, byla ta demonstrace, kde byl plný Václavák, ať už tam bylo kolik chtělo lidí, tak bylo tam hodně lidí. No a co prohlásila paní Pekarová? No a když jsem si to přečetl, tak já jsem se musel začít smát, když to bylo k pláči. Ona řekla, že všichni ti lidi, že si z toho nic nedělají, že všichni ti lidi, co jsou na Václaváku, takže fakticky podporují Varšavskou smlouvu. Chápeš tu logiku, paní Pekarová, já ne. Takhle, já nezlob se na mě při vší úctě k dámě, nehledej u paní Pekarové logiku. No, já ji nehledám, ale říkám. To fakt nejde, jo. Tam jako, kde nic není, ani smet nebere, říkával můj táta, jo. Ano. Takže jako to bych neskoušel. Já jsem slyšel i různé ještě jiné to, že ti všichni, kteří byli, jednou se teda ve velkým míře o Poláky a tak, kteří byli v Mošnově na tom dni na to, že jo, kteří se nám přišli podívat na tu techniku, říkám, spousta jich byla Poláků, to vím, já nevím, jestli půlka nebo já nevím, kolik Poláků tam bylo, jo. Takže ty všichni šli, že vlastně vyjádřili podporu české vládě. Jo, takže to jsou takové, já bych řekl, že takové zoufalé výkřiky. Nakonec se teďka ukázalo, že opravdu, když potom lidi si uvědomějí, kam to spěje, tak to se ukázalo teďka na Slovensku a proto lidi to naházeli Ficovi a kdyby tam nebyly ty podvody různý ještě s tím korespondenčním hlasováním, který třeba je rozporu s naší ústavou, se Slovenskou asi ne teda. Jo, já jsem byl v nějakém tom volebním štábu dokonce, i když jenom po Skypeu, jo, takže jsem tam byl, až oni teda to bohužel ukončili už ve 2 hodiny a ve 4 už byly známý výsledky, tak jsem byl s jednou tou partou právě ve Skypeu s Baránkem, to ti asi říká Jan Baránek, že jo, a tahle ta parta, byla tam spousta velmi chytrých lidí, jak jsme tam diskutovali, jo, ale ty Slováci to v podstatě ukázali, oni jasně řekli, my chceme opravdu vládu, která bude vládnout Slovensku. Jo? Slovenskou vládu. To je stejný, jak my můžeme říkat tady a bohužel tomu jenom můžeme říkat, my chceme českou vládu, která bude vládnout České republice. A to pozor, Slováci pořád ještě berou ruský zemní plyn a pozor, přes Slovensko pořád teče ruský zemní plyn. Jo? Ten ruský zemní plyn jde přes z Ruska přes Ukrajinu, protože Ukrajina za to pobírá tučný poplatky za tranzit toho ruského plynu, jde na Slovensko, ale bohužel nejde vůbec do České republiky, jde do Rakouska. Ano. Jo? Takže ty Slováci ještě se takové aspoň trošku snaží, jo? Opravdu aspoň se snaží a jak znám Fica, tak ten Fico je opravdu schopný chlap a já si myslím, že se poučil z některých věcí, takže to vypadá, že to Slovensko se dá zase mnohem lepší cestou, než to bylo teďka do kytek, abych to tak řekl. Já to taky doufám, uvidím, jak se tam dohodnou o té koalici. Ale Ivane, vysvětlím ještě jednu věc. Než se dostaneme k problému plynu. Jsou tady dotazy, a už na tenhle ten pořad mi přišly dopředu dotazy, jak to bude s lidmi, když tady pan Síkela říká, že bude se zdražovat elektřina, od nového roku právě kvůli tomu, že se přestanou dotovat ty nesmyslné obnovitelné zdroje. Jak to bude s lidmi, kteří mají smluvně zastropovanou ceny energií, elektrické energie u těch dodavatelských firem? Jestliže já to chápu tak, když mám zastropovanou cenu smluvní,
tak no. Veškeré náklady plus i mínusový nese k tíži ten dodavatel a mně by se cena neměla změnit. Takhle bych cítil já domluvená zastropovaná cena. Ale ono se to prej bude zdražovat. Jak to tedy je a proč to tedy je? Já se obávám a teď se na to dívám spíše z právního hlediska. Já se obávám, že cena, když je zastropovaná, že opravdu je to fix, ale tohle to oni řeknou, že je vis major. A že tohle je nařízení vlády nebo prostě zákonem stanovený a že pokud je to nařízení vlády, takže to prostě do toho, to se netýká. Oni v podstatě to zastropování bylo uděláno tak, že prostě i kdyby ta syrovka vylítla třeba jako vylítla oni někdy v srpnu přece před tou demonstrací pevník, na který jsme byli tehdy, jo, na Václaváku, tak přece ta cena vylítla na té burze, takzvaná spotová cena, až na téměř 25 korun za kilowatthodinu. Takže lidi jsou chráněni před těmahle šílenostma. Samozřejmě na druhou stranu, když ta cena potom by spadla, tak zase oni budou platit víc, ale většina lidí to má celkem asi rozumně zastropovaný, ale pořád jsme u toho, že ta cena je nerozumná sama o sobě. No ano, to je bez diskuze. To je bez diskuze. Ale obávám se, že opravdu těch ono je to 495 korun za megawatt hodinu, k tomu, když vezmu DPH, tak je to nějakých 599 korun za megawatt hodinu, to znamená zhruba 60 halířů za kilowatt hodinu, se obávám, že prostě budou chtít, i když ty lidi mají zastropované ceny, že prostě to zkásne stát v podstatě. Tak jestli tomu dobře rozumím, tak k těm cenám, které mají zastropovaný, se teďka přifaří zhruba tak pro tu rodinu v tom celkovém účtu asi tak 5 kilo navýšení. Já to nemůžu odhadnout, ale bude to dělat tak asi těch 60 halířů na tu kilovat hodinu, no, zhruba. No. Ale takhle předpokládám, třeba se vymyslí něco jiného. Já nemám oprávnění mluvit za vládu, protože ta vláda je tak šílená, tak nepředvídatelná, že tam se nedá vlastně predikovat vůbec nic. No je to tak, ano. Ano je jak to jsem tak. Říkal, řekli zastropování je nesmysl, že jo, na jaře ten se na nás všichni koukali jak na vyvehle, protože Fiala to řekl oficiálně, že jo, na kamery všude, a takže je to nesmysl a na podzim, nebo vajte to udělá, že jo, protože to je nejrozumnější a teda udělá to samozřejmě blbě, že jo, a dreze. Říkám, stálo nás to 25, jenom za to první poletí, 25 miliard na elektřině a 8,5 miliardy na plynu. Já když jsem tady posledně měl tvýho kolegu Vladimíra Štěpána, tak ten říkal, aspoň, že nás ta vláda poslechla v tom, že nakoupila, i když samozřejmě, když jste to vyradili, tak ta cena byla úplně někde jiná, ty zásobníky na plyn. Takže... No a kolem toho je taky velká diskuze. Víš, jenom, že ono nakoupení těch zásobníků na plyn, to je jenom krok, to je vlastně jenom dílčí krok z jednoho kroku. Nám by měla patřit správně celá soustava. Ano. Ty zásobníky, oni je koupili za 8,8 miliardy. Což když vezmu tady oproti tomu těm kompenzacím, tak je to vlastně zadarmo. Jo? Je to teda šílený takhle říkat, ale je to tak. Jenomže ty zásobníky, my jsme říkali, kupte zásobníky, kupte do nich plyn a ten plyn a ty zásobníky dejte do státních hmotných rezerv. Ano, to tam ano. Patří. Správa státních hmotných rezerv je tady od toho, aby přesně tyhle ty věci držela, aby s těma věcma hospodařila. Jako tady máme rezervní zásoby nafty, jako tady máme rezervní zásoby, já nevím čeho, prostě tak je potřeba i ten plyn. Jo? Takže zatím ten stát udělal jenom ten první krok a je otázka, jestli udělá ten druhý a třetí. To znamená koupit do toho i plyn. Jo? Protože ten plyn v těch zásobnicích, který dneska teda patří Čepce, to nekoupil stát přímo, ale koupil to akciová společnost, která je 100% ve vlastnictví jako státu, ale v podstatě je řízená MPO, jo, ta Čepska, Česká přenosová spadá pod ministerstvo průmyslu a obchodu, jo, takže teď je potřeba, aby to bylo pod státníma hmotnými rezervama, aby v tom byl plyn, který bude patřit státním hmotným rezervám, protože teďka v tom může být teoreticky, on v tom není, tam je různý mix, jo, a může v tom být třeba plyn, který patří jenom Němcům třeba. Yeah. Jo, což
což může být docela brutální. Jo? Ono je tam naštěstí v tom zákoně, v těch prováděcích vyhláškách je trošku napsáno, že každý obchodník, i český obchodník, musí držet nějakou zásobu v zásobnicích, jo, platit, takže ono to není všechen plyn, ale prostě může tam být velmi velké množství. Jo? To znamená, zásobníky ano, plyn a komplet toho je to celý dát do státních hmotných rezerv, tam to patří. Další věc je, že vláda se chystá, nebo už to možná odsouhlasila, že koupí Net4Gas. Net4Gas, jo, to je to Net4 gas, jo, to je vlastně česká část transitního plynovodu. Jo, začíná to v Anžhotě a končí to do Bavorska ve Whitehouse a nahoru do bývalého východního Německa to končí na hoře svatý Kateřiny. Jo. Ta slovenská část, ta se jmenuje Ojstrým a ta je pořád využívaná, protože tím teče ten plyn, říkám, z toho Ruska přes Ukrajinu a na Slovensko a přes Slovensko do Rakouska. A potom teď něco do Maďarska, že jo, a tak, jo. Protože Maďaři, Rakušani i Slováci, protože ty mají svoje vlády, zatím teda, doufám, že budou mít na tom Slovensku naopak teďka víc svoji slovenskou vládu, tak ty prostě berou ten ruský plyn samozřejmě, protože je mnohem lacinější, že jo. Taky kvalitní, ale no. My teda nemáme vůbec teďka, jaký plyn my teďka používáme? Teďka k nám jde, veškerý plyn k nám jde z Německa. A ten plyn z Německa, co k nám jde, tak je vlastně z několika zdrojů, něco tam se to míchá, no, v těch trubkách se to vždycky smíchá a je velmi obtížný, jenom víme, že hodně na podzim tady byl problém, protože opravdu k nám došlo nějaký to americký LNG, který byl znečištěný tehdy, nebo něco se hnulo v trubkách, ono se to mohlo stát, že se něco hnulo v trubkách, ale začaly z toho vypadávat sireny a nevím co všechno, takže to začalo dělat neplechu v kotlích, no. Ale, jo, ale jinak přesto do toho Německa totiž ten plyn jde z několika zdrojů. Tam jde něco z vešku z norských ložisek. A to tam jde historicky už dlouho. Pak tam jde z ložiska holandského, to je ložisko Groningen v Holandsku, který už se teďka dotěžuje a tam bojují spolu Němci s Holanďanama, protože Holanděni to chtějí zastavit, to tam začínají mít strašný problémy, zemětřesení, já nevím, propadání půdy a všechno, jo. Takže to chtějí zastavit, ale mají smlouvy s Němcem a Němci trvají na tom, že to prostě musí dodávat. No a pak jde z terminálu, protože Němci už zprovoznili dva, teď nechci lhát, buď to dva nebo už dokonce tři terminály LNG. A je ještě terminál LNG v Eemshavenu, což je v Holandsku, kde za jednotky miliard koupil Čes kapacitu. Jo, ne plyn, ale kapacitu na tom terminálu. Jo. Jo? To znamená, že když tam přistane tanker, který si Čes koupí, jako nemyslím ten tanker, myslím ten obsah toho tankeru, to LNG, tak když tam přistane tenhle ten tanker, tak prostě se to tam může stočit do toho a může se to regazifikovat, to znamená ohřát, jo, z těch minus 160, já nevím, dvou nebo kolika stupňů, ale teďka nelžu. Jo, se to musí ohřát tak, aby se to ten plyn odpařil, aby mohl foukat trubkám, protože ano. Ten kapalný plyn nemůže jít jako v té kapalné formě dál. Jo. Minister... To znamená, do Německa to jde takhle z několika zdrojů, ale je to vždycky myšům. Je to vždycky myšům. Jo. A samozřejmě to LNG zase, tam je otázka vždycky, odkud je, protože významným způsobem, opravdu významným způsobem stoupnul import ruského LNG, ať už oficiální import, jo, že opravdu je to deklarovaný jako ruský LNG, anebo LNG, který je deklarovaný od někud od jinuc, ale prostě je to ruský původně. Jo. No to je přesně ono. Já jsem se třeba dočetl, že největším exportérem ropy do Evropy se stala Indie, když se zastavili ruské zdroje. Ale ta Indie to kupuje od Rusů, přidá si tam samozřejmě a prodává to do Evropy a my to potom platíme dráž, než to. To samý preje s tím LNG od Ameriky, kteří to kupují z Vladivostoku, jsou prej dokonce
A říkám, to jsem četl někde. Jsou dokonce nějaké ty skapalňovací zařízení. Tam jsou skapalňovačky nový postavení, no. Na Sachalinu. No. Na Sachalinu jsou velký skapalňovačky. No. Tam jezdí ty americké tankery, Rusovým prodávají ten plyn, oni nám ho vozejí potom sem na toho Holandska a chodí nám to už zdemokratizovaný ten plyn, že jo? No, to je právě na tomto drahý, protože musíš ho zdemokratizovat. No, nemůžeš ten plyn nechat ideologicky závadnej, že jo? Protože on by sice hořel úplně stejně jako ten demokratizovaný, jo, ale zase přece jenom byl by lacinější a to nejde, že jo. Ano, ano, byl by v podstatě lacinější. Ivane, ale ještě jedna věc mě zarazila. Taky se tady pan ministr varoval, že se zvednou od nového roku ceny nejenom elektrické energie, právě kvůli těm, že přestali platit ty povolenky na ty obnovitelné zdroje nebo ty dotace, ale že se zvednou i ceny plynu a varoval, že můžou být ty ceny docela citelné. Tak mi vysvětli, když už je to takhle, už jsme úplně odstřiženi, jak se paní Pekarová, já ji považuji za největší mudrlantku naší vlády, tak když se úplně orgaisticky byla v prsa, že jsme stát, který se o 100% odstřihl od těch zlejch ruských zdrojů, tak proč bude nás straší, že se zdraží ten plyn? Proč ho chtějí zdražovat? A poměrně dost výrazně. Proč ho chtějí zdražovat? No, protože k tomu mají možnost, protože se oni nebrání a protože kdyby tady byla česká vláda, tak dělá to, co dělají Slováci, Rakušani, Maďaři, tak prostě přes ten Anžot poteče ten plyn dál, jako tak tady no. Jsem teda tak, já nevím, 40 roků, 30 roků, jo, tady ano. Tak ten plyn a tak jsem, jo, a jako pokud ten plyn někam teče za 6 skaček za kubík, tak nebo za 7 korun za kubík, jo, tak samozřejmě potom ta výsledná cena jinde, není to, jak dneska ještě nabízejí, já nevím, většina těch plynáren to dneska nabízí nějakých 25 až 30 korun za kubík, když si to člověk spočítá, když tam někdo topí s tím. No. To je šílená cena, úplně nesmyslná. No, myslí, že ten plyn je furt stejný, ty plynovody se výrazně nezměnily a platilo se 3 kačky, v roce 96 se platilo 3 koruny za kubík plynu. To už byly koruny český a to už bylo po privatizacích a potom. Jo? Takže 3 koruny se platily, zrovna tak, jako se platila tehdy v roce 96 po zdraženích a po té privatizaci se platila koruna a nějakých 7 halířů nebo 9 halířů, tuším za 1 kWh elektřiny. Jo? A není jediný důvod, když se nepostavil, že kdyby se postavil nový Temelín, kdyby se postavil nový Dukovany, kdyby se postavil nový uhelný elektrárny. Vezmi si, že třeba v Číně se neustále zprovozňují nový a nový uhelný elektrárny. Ano, ano, no. Ano. Do Čína roste opravdu neskutečným způsobem a Číňani se smějou, ťukají si na hlavu a říkají, no oni ty Evropani, oni jsou to úplně idioti, že jo. A když jsou to idioti, tak my toho využijeme samozřejmě. Jo? Teď si vezmi, možná to někteří zaregistrovali, já jsem úplně zíral, když tady pořád Evropská komise, což je teda mimochodem sbor diletantů a bláznů, jinak se to nazvat nedá, možná zločinců. Zločinců, ano, zločinců. Jo? Tak pořád říkal, jak se zlevnějí ty elektromobily, jak se musí strašně zlevnit, jo. A ono to roste furt nahoru, jo. Já teda bych to stejně nechtěl, protože jako vždycky si uvědomím, jak to má dlouhou šňůru, že jo. No. A když vidím, když jsem si vědomý toho, jak do toho teče ta zelená elektřina z uhelných elektráren, tak jsem z toho taky na hlavu, tak říkám, to je ekologie postavená úplně na hlavu, jo. Ale to není to hlavní. Teď jsem začal chodit ve velkým čínský elektromobily. Velmi kvalitní. Nějaký ty MG4 nebo MG5. Jo? Velmi kvalitní čínský elektromobily. A soudružka Lejnová, což je šéfka toho bývá ministryně obrany, že jo, Německa, která zlikvidovala Bundeswehr, víceméně, tak dneska předsedkyně té Evropské komise, toho spolku, tak ona teďka říká, no my musíme učinit opatření, aby nám tady neruinovali ty laciný čínský elektromobily trh. No to je opatření, to ani ty komunisti snad by to takhle bývají nedělali. To je prostě úplně, jo, to je prostě úplně šílený, když si to člověk uvědomí, ty dopady,
Jo? Tak říkám, to ani ty komunisti snad by takové nedělali, protože oni sice Tech nenáviděli a říkali, Tech to je špatný, no ale takovýhle opatření, jako aby to lidem za každou cenu zdražili a to, no to prostě, kde to jsme? No je to snaha zničit Evropu, protože Němci přesně jsou v podstatě velmi naštvaní, protože jim tam jde průmysl o 30% klesnul a utíkají potom tuď firmy samozřejmě. Vladimíre, 16% německých firm se stěhuje. 16% německých firm se dneska stěhuje už mimo Německo. Ano. Některý právě třeba do Francie, jo? Protože ve Francii je lacená elektřina díky jádru, že oni dělají z jádru. Ale většinou do Ameriky, protože ve státech jim hodili pětiletý daňový prázdniny. A víš, kolik stojí třeba elektřina ve státech? No, nemám potušení. Si typni. Zkusí typnout. Já tě musím trošku to. Zkusí typnout. Jo, takže řekněme, když to přepočítám na naše koruny, tak řeknu 4 koruny. Kamarád se vrátil z Portlandu, on je teda trošku jako blázen do elektromobilu, takže on tam jezdil elektromobilem a tak říká, no hele, tam, protože on tam má syna, tak syn platí doma v Portlandu korunu 60 za kilowatt hodinu. Přepočítám, kačku 60 a říká, no ale člověče, ten elektromobil, když jedeš na veřejnou nabíječku, to je strašně drahý tam to stojí 4,50. Yeah. 4,50, 4 koruny 50 halířů za kilowatt hodinu. A já jsem říkal, víš, kolik to stojí tady? On říkal, no já jsem tady dlouho nebyl, já vlastně nevím. Já jsem říkal, no tak já elektromobilem nejezdím, ale co vím, tak ta cena se pohybuje jen 8 až 12 kaček, jestli se nepletu na těch nabíječkách. Nechci kecat. Teďka jenom tak, co jako mě tak jenom nastalo. Jo. Možná se mýlit. Jo. Ale další věc, která by mě zajímala, Ivane. My jsme se odstřihli od ruských trhů naprosto. A já jsem si už kdysi přečetl, jestli určitě si to pamatuješ, to je blbá otázka ode mě, ale když se dělal původně tender na dostavbu Temelína, ty další dva bloky, která mimo jiném stála... Dukovany, tender na Dukovany. Ne, tehdy na Temelín, myslím. Na Dukovany. Jak to stálo premiérský křeslo Nečase, protože se prohlásil, že nejlepší nabídku měl ten Rosatom ruský. Kvůli tomu musel odejít. Vzal se za záminku paní Naďová, že jo? Ale důvod něco takového slyšel, přiznám se, u toho jsem nebyl. Jo, a samozřejmě vždycky tam člověk musí vidět různý jiný věci, je to ve těti psem, že jo. Ale pravda je ta, že ty Rusové toho dělají nejvíc, umějí to nejvíc, jsou nejlacinější a navíc je tam jistota, že vlastně bychom mohli mít tam dodávat třeba těch 70-80% vlastních dodávek, jako jsme to dělali, když se stavili Dukovany, že jo. Nakonec na Temelínu jsme taky měli většinu jako těch dodávek jsme dělali my. Ale já jsem se chtěl zeptat jinak. Takže my jsme měli dlouhodobou smlouvu na dodávání palivových článků do těch elektráren. Pak v rámci nějakého šílenství už tehdy jsme si prý vzali nějaké články od Westinghouse, ale oni se nám začali rozpadat, muselo se to vyměnit a znova vzít ty ruské, které jsou spolehlivé. A teď mi řekni, Ivane, prosím tě, máme tady dvě jaderné elektrárny. Některým vadí, já ji považuji za nejekologičtější a nejčistší výrobu elektrické energie. To je objektivní zjištění, jinak se to nedá říct. To máš absolutní pravdu. Takže všechny ty hnutí těch zelených a tak jsou opravdu těžce antiekologicky zaplacený nějakou lobby za těžký prachy. Prostě jdou proti atomové energii, což samozřejmě jsou to ekoteroristi. Ano. Ale teďka, odkud budeme brát ty palivové články do těch dvou elektráren? No tak údajně, já jsem neviděl, já jsem teda nebyl u těch letadel, když přistáli, byli tady údajně, jsem přistáli oni asi 370 český rušiny a všichni byli plný článku a údajně máme zásobu na 2 roky. Zatím. No a do té doby pak se snad změní vláda, zase snad budeme brát normálně, to bude... Ty články od toho Westinghouse se tehdy kroutily, to byl tehdy velký problém. No. Ano.
Jenomže, víš, ono stejně, možná už ty amici to stejně nebudou mít tak dodávat, protože oni stejně budou, když jim tam stoupnu obrovský import ruského uranu, taky mimo jiné, jestli se nepletu, jo, a spousty dalších věcí. Američani totiž nemají embargo, Američani berou radostně od těch Rusů, jo, protože oni říkají, že ty Evropani jsou debilové, a když to, proč by si to oni Američani nevzali, když Evropani si neberou, to je jejich problém, že jo. No, ale to já si myslím, že tím, že ještě v tom Nigeru nastal ten problém, že vyhnali ty Frantíky, které tam okrádali, jo. Ano. A tím pádem, že ani Frantíci nebudou mít dost uranu, tak já si myslím, že ono to stejně na tom nakonec usne, a nebo dojde k tomu, že se šíleně zdraží ten uran, to pak by bylo velmi nepříjemný, jo, protože pokud by opravdu trvalo to embargo, a pokud bychom nebrali z toho Ruska, z Kazachstánu, já nevím, odkud odevšat, jo, ten, jo, protože ten Tvel, jo, to je ta společnost, co vyrábí tyhle palivové čárky v Rusku, tak ten samozřejmě kupuje ten uran taky, že oni mají jenom svoje, oni kupují z Kazachstánu, já nevím, odkud odevšat, jo. A od nich to kupují i ty Westinghouseové, jo, takže při nejhorším asi by to dopadlo tak, jako obvykle. To znamená, že bychom brali ty ruský články akorát přes Američany s demokratizační přirážkou. No. Ano, ano. Ale my jsme neřekli, teda respektive ty jsi neřekl, proč nám ta vláda tvrdí, že se zdraží ten plyn, když se podmínky nějak nezměnily od letošního roku. Prosím tě, cena plynu kolísá. Vždycky v zimě je vyšší cena plynu než v létě. Jo. A teď je otázka, to LNG je totiž taky velmi problematický, protože je určitá kapacita tankerů, navíc většina těch tankerů patří Číně a Rusku mimochodem, jo, na to LNG. Ale to je, tam je totiž problém v tom, že tyhle ty dodávky jsou taky svým způsobem nepravidelný. Jo. A já jsem zažil, a bylo to vlastně už i předloni a loni zejména, některé ty lodě, ty tankery s tím LNG se na moři otáčely. Ona třeba ten tanker jel do Číny, jo, protože Čína je velký odběratel. Čína bere potrubní plyn z Ruska, jo, hodně tam postavili tu sílu Sibiře 1, stavili sílu Sibiře 2, sílu Sibiře 3, to jsou něco jako naše transitní plynovody, obrovský, jo, který mají obrovskou kapacitu, ale oni kromě toho ještě berou LNG, stejně jako to berou Japonci a já nevím, to všechno. Jo. No a tam se prostě ty tankery se začaly na moři otáčet, protože Evropa to přeplácela, proto u nás tak vylítala cena plynu, protože se to prostě kupovalo za nesmyslné ceny. Prostě ten tanker byl prodaný za nějakou cenu, a protože se dohodli s tím prodávajícím, se někdo dohodnul, že se prostě přeplatí, protože Němci třeba potřebovali ten plyn zoufale taky, jo, aby to bylo, aby nepadli, když jim odstřelili ty některý ze spojenců, ale některý to je jedno, jim odstřelili Nord Stream, že jo, jo, čím se zbavil 55 miliard kubíků ročně ruského plynu, tak Němci potřebovali a vlastně Evropa celá potřebovala, takže vlastně ty tankery se normálně přeprodávaly na moři a změnila se jim cílová destinace z Číny nebo z jiných nějaký, to jezdí kam do Japonska, nevím kam všude, jo, do Indie taky, tak se to změnilo na Evropu. A ten tanker dojel do Evropy. Jo. A samozřejmě tohle to dělá šílený nepořádek, abych nepoužil nějaké nespisovné slovo, v cenách, pochopitelně. Protože když to někdo kupuje za něco a ty potřebuješ, aby to přijelo k tobě, tak samozřejmě zaplatíš víc. A to je asi jediné zdůvodnění. Proto já říkám, že až tady bude se česká vláda, tak se snad obnoví naše pozitivní vztahy s Ukrajinou, s Ruskem, Slovenskem, a ten plyn sem zase bude foukat z Ruska přes Ukrajinu, přes Slovensko k nám, jak foukal. Ano. Tečka. Teďka to nemůžu říct, jo. Ivane, další problém. No, vezmi si, že třeba Rakušani mají smlouvu s Rusama do roku 2040 na dodávky zemního plynu. No, pěkný. Ano. Tak oni to chtějí většinou dělat dlouhodobě, protože když do toho investují, do těch distribučních sítí. Energetika není o krátkodobých investicích. Tak, ano. To, že někdo někde postaví, jo, že si udělá, já nevím, za pár tisíc si udělá někde fotovoltaickou elektrárnu, jo, tak to prostě to jsou takový krátkodobý investice a navíc jsou to takzvaný občasní zdroje. Jo. Víš, tam je nejhorší to, a to mě vždycky strašně štvalo,
Když jsem vlastně přišel na ten úřad po druhý, že, když jsem ho zřizoval energetické regulační úřad v roce 2001, a pak jsem tam v roce 2016 přišel, a když jsem zjistil, že paradoxně vlastně ten stát stíhá nevinní lidi, ale paradoxně stíhá lidi, zejména lidi, kteří opravdu se zachovali jako národohospodáři a ty, kteří postavili ty svoje fotovoltaiky na střechách průmyslových objektů. Například třeba Manesmanka v Chomutově, jo? Tak tam je do dneška největší střešní elektrárna, myslím, 3 megawattová, jo? Do dneška na střechách průmyslových hal, jo? Nebo že to stavěli vevnitř v areálech průmyslových, jo? Ale ty, co to postavili na jedničce půdě, jo, na nejlepší zemědělský půdě, tak ty většinou byly v pohodě, protože ty většinou v tom jeli s těma zločincema, nebudu říkat odkaď, ale prostě s těma zločincema, ať už někde ze státní správy či z politiky. No, když jsi mluvil o té půdě, Ivane, já jezdím dost často ke známým, jezdíme do Litoměřic, to je Zlatý pruh země české, a já tam jezdím okolo nekonečného lánu fotovoltaiky. Tam je, to je nekonečný lán, celý krásný, to je, tam je půda první bonity, nebo nejvyšší bonity. A to je lán jako hovado z té voltaiky. Já jsem si to tak... To je zločin. Cože? To je zločin, podle mě. No, a to podle mě je zločin. Ano, no, přesně to tak. Prostě, tam to nepatří, jo. Tam to nepatří. No. No. Právě tam. A teďka ještě další otázka by mě zajímalo. Furt se řve, že ta Evropská komise pitomá, to jsou zločinci opravdu, který chtějí zničit Evropu, že se budou muset do roku 35 nebo kolik zavřít uhelný elektrárny. Já si pamatuju svýho času, ty to víš určitě líp než já, když jsi byl místo předseda energetického regulačního úřadu, jestli se nemýlím, tak byla tady jednou období, že veškeré uhelné elektrárny musely investovat ohromné peníze do naprostého maximální míry od síření a od toho. Od popilkování. No. Všechny to mají. Tak proč do Paroma to teďka chtějí zavírat? Co budeme mít za elektriku, když vím, a že ten Temelín a Dukovany to všechno nezvládnou? Temelín a Dukovany nám dneska dávají, jo, mnohem méně, než dávají uhelné elektrárny třeba. Jo? Hmm. To je ten paradox. To je ta šílená věc právě, že dneska vlastně v podstatě my se zvětšujeme tu závislost na uhlí ještě. Jo? Bacha na to. Jo? Když si to vezmu, tak z jádra se vlastně v roce 2021 vyrobilo nějakých 30,7 terawatt hodiny. Jo? Ano. V roce 2022 31 terawatt hodiny. Jo? Ale pozor, z uhlí se v roce 2021 vyrobilo 38,6 terawatt hodiny a v roce 2022 už 41 terawatt hodiny. Čili z jádra, když to vezmu, celková produkce pořád stabilně se tady drží kolem nějakých 84-85 terawatt hodiny o celkem produkce brutto, jo, České republiky, a to je právě uhlí, jádro, paroplinky, jo, plynový nějaký ty větrné elektrárny, ty obnovitelné zdroje, to je celkem marginální. Jo. To znamená, když si to vezmu, tak vlastně 48,5% elektřiny v roce 2022 se vyrobilo z uhlí. A 36,6, teda necelých 37, se vyrobilo z jádra. Jo. To znamená, že ten zločinec, který říká, že musíme ty uhelné elektrárny zastavit, tak se chystá zlikvidovat energetiku a vůbec Českou republiku. Jo. Takže a jak k tomu jdou ty tzv. Elektromobily a pořád ta snaha o to zvyšování energetické náročnosti, já nevím, umělou inteligenci, já nevím, čím vším možným. To je prostě úplně prostě nesmysl a blábol. Jo. A my jenom děláme to, že exportujeme stále více elektřiny. My jsme v roce 2021 exportovali 11 terawatt hodin a v roce 2022 už 13,5 terawatt hodiny. Jo? Takže nám tady v podstatě zůstávají všechny ty, platíme ty povolenky, že jo? Což ano. Je teda samo o sobě šílený, jo? Ty ceny taky stoupají, jo? Protože to je v podstatě daň normálně Evropské unie, úplně nesmyslná daň na CO2. Přitom všichni vědí, že CO2 naopak potřebujeme.
No, že bez CO2 by tady nebylo nic zeleného, nic by nám tady nevyrostlo. Jo? A CO2 má na oteplování země asi takový vliv, jako já osobně. Teda, jo? Ano. To znamená téměř nulový. Jo? My si tady likvidujeme, otepluje se planeta, ano, otepluje. A speciálně třeba Česká republika. Ale proč se otepujeme? Protože my likvidujeme lesy, my likvidujeme porosty, stavíme tady nesmyslné skladiště, ani už ne ty montovny, my už teďka stavíme jak idioti samý skladiště, překladiště, všude samý beton, všude samý asfalt a tam se to je ten problém, tím se to strašně otepluje, tím se zbavuje půda a tím se zbavuje krajina vlhkosti, vody. Jo, žádný CO2, to je prostě CO2 je obyčejný sprostý podvod. Je nic to jinýho. Podvod, ano. Já ti řeknu jenom, jak jsi narazil ten problém, Ivane. Já mám známýho, který si udělal takový experiment. Když byly teďka v létě ty vedra, tak on šel a měl v kapse teploměr, který šel po Praze a změřil ho. Tam to ukazovalo 36 stupňů. Před do auta, vyvodil z Prahy, jel do Boleslavských lesů, šel tam do toho lesa, říkal, že si jsem šel kilometr, kilometr a půl do toho lesa a no. Tam bylo o 16 stupňů menší teplota. No to je ono, to je přesně ono. Jo. No ale to se promítá do vody, to se promítá do všeho. Ano, jo. Ano. To je právě ta šílená tragédie, jo. Ale na to existuje perfektní, jak jsme byli teďka v tom Kroměřížu. Ano, ano. Jo, tam byl to, tak tam byl, on Staněk nakonec nepřijel, pan profesor Staněk byl nemocný, což mě strašně mezlo, to je strašně bezvadný chlap, jo. Takže ten nakonec tam nebyl, jenom nám poslal zdravici, kterou natočil, což bylo taky fajn, aspoň tak, jo. Ale byl tam docent Pokorný, se tuším jmenuje. Ano, ano, strašně ano. Zajímavý chlap, s tím bys měl udělat rozhovor. Já na něj nemám, scháním na něj spojení. Já ti pošlu spojení. Pošli, budu rád. Je nesmírně jako to člověk, který opravdu se celý život zabývá právě ekologií, zabývá se všema těmahle věcma. Mm. Opravdu teda umí excelentně, excelentně. No to budu velmi rád, Jane. Jo, a ten právě dělá různý měření, všechny možný měření, jo, který právě potvrzují to, co ty říkáš, tyhle ty úplně brutální rozdíly mezi tím, jak prostě se chová, jo, jak odráží energii, nebo jak tu vodu zadržuje, nebo vlastně jako dává pryč, jo. Lesy a jo, jaký jsou opravdu rozdíly mezi tím zalesněným a tím, kde ta krajina je prostě zdevastovaná tou lidskou činností. Takže souhlasím s některými těmi ekology, že lidská činnost likviduje krajinu, ale ne CO2, pozor. Přesně tak. Lidská činnost nesmyslnýma a opravdu úplně brutálně hloupejma, jinak se to říct nedá, úplně brutálně hloupejma zásahama do přírody, jo, a samozřejmě i ty elektromobily, oni říkají, že je to bezemisní, jo, tak já proto to, co už jsem dneska říkal, já se každýho, kdo mě říká, že má bezemisní, tak se ho zeptám, jo, jako jestli mu fakt nevadí, že to má výfuk, třeba když je to pražák, že to má výfuk v mělníku v elektriárně, že jo. Ano, ano, je to no, tak. Protože jako, když mi někdo začne tvrdit, že on jezdí na zelenou elektřinu, tak říkám, že buď to je blázen, nebo je to Einstein, jo? Protože to je na Nobelovu cenu, protože to je stejný. Já jsem o tom mluvil, myslím, u tebe v pořadu tehdy, jestli si vzpomínáš, tak v Rakousku, když se zprovozňoval tehdy Temelín. Mluvil si o tom, pamatuju, ano, ano. Úplně šíleli, jo? Oni z toho byli úplně příčetní, jo? A jak šíleli, tak tehdy se tam objevili perfektní podnikavci, já říkám perfektní, myslím to v uvozovkách, ale ty Rakušení jsou taky blbí někdy, jo. Tak ty podnikavci začali prodávat filtr, který měl odfiltrovat atomovou elektřinu. Jo. Aha, ano. Takže to je něco podobného, jak když tady u nás někdo říká, já jezdím jenom na zelenou elektřinu, protože já kupuju jenom zelenou elektřinu, jo. A mají tady z mělníka, nevím, z jaký uhelný elektrárny, jo. Přesně tak, já si pamatuju tenkrát.
ti Rakušani tady za traktory, ty rolníci dělali protesty proti Temelínu, že nechtějí vybouchnout. Dneska jsou rádi, když jim dáváme elektřinu. No tak hele, na to existuje přece jeden takový dotaz, který ty Rakušany spolehlivě vytočí. Která je největší rakouská elektrárna? To nevím. Dukovany. Ano. Nebýt přímý napojí na Dukovany, tak to Rakousko už několikrát mělo taky blackout, už by to taky neustáli. Je to opravdu zoufalý, ale myslíš si, takhle je to všechno od toho, od té naší vlády. Já teda doufám a věřím pevně, také to řeknu, já se obávám. Vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Ano, Komenský. To smysl. Já teda se obávám, že tahle vláda se nevyrazí dřív, než budou volby, řádné volby, protože oni na všechno kašlou. Oni si, jak vidíme, dělají srandu z těch demonstrací a já se obávám, že i kdyby přišel 10 milionů lidí na demonstraci, že se stejně u těch kory budou držet. Ale bude všechno záležet, jestli budeme rozumní tak jako Slováci v těch volbách a do jaké míry to bude zmanipulovaný, že jo? Víš, já se obávám, že vláda se poučí z toho Slovenska a řeknu to takto, že 10 milionů českých občanů bude přehlasováno 15 milionů Čechů v zahraničí. No, toho já se bojím taky. Toho mám opravdu hrůzu, protože tam opravdu se toho bojím, protože když člověk viděl, co se dělo v těch Spojených státech vlastně a co tady vlastně v podstatě i tady nějakým způsobem prostě tak jako to, víš, takže z toho má člověk obavy. Já taky, no. Já jsem právě se bavil se slovenskými přáteli a zítra tady se o tom budu bavit s Petrem Marčekem o těch slovenských volbách, to je slovenským politikem. A už mi říkali hned po volbách ty přátelé slovenští, kteří mi jsem ve styku, že v těch korespondenčních volbách 98% lidí hlasovalo pro progresivné Slovensko. 64. Tak to bylo možná před sečtením úplně všech asi. A asi jo. 64 a pouze 6% pro Fica. Takže s tím, hele, takhle, navíc je to v rozporu třeba s naší ústavou, že jo, protože tím pádem je pryč anonymita. Ano, přesně tak, ale oni to zbyně... Zjistí, pro koho jsi hlasoval, že jo, a tím pádem oni tě přinutějí, protože řeknou, tak ty, když nebudeš tady hlasovat pro liberální demokracii, teď nebudu jmenovat některého z těch pěti zločinců, to je jedno, tak prostě přijdeš o flek, protože my potřebujeme nějaký dotace, takže my potřebujeme tady ty hlasy, prostě to musí se hodit tomu a tomu. Z toho já mám obavy, jo, že takhle se to může zvrhnout. No a právě kvůli tomu, Ivane, já mám obavy s tím, že ústavy většinu mají v Senátu, bez diskuze, ale ve sněmovně nemají ústavní většinu, ta pětikolka. A já mám obavy z toho, jak se bude chovat ANO, právě kvůli tomu, co jsi říkal o těch dotacích. Kdyby přišli s návrhem zákona, ústavním zákonem, který musí schválit Senát, tak na změnu volebního zákona, protože u nás není zatím korespondenční volba povolená a máme tady v té ústavě, že to je tajná volba, jo? Přesně tak. A já se obávám, aby se část ANO, která by je potřeba, a je z nás asi o 12 poslanců, tak aby se nenechala nějakým způsobem zastrašit nebo uplatit a nezvedla pro to ruku, pro ten ústavní zákon. Z toho já mám strach. No, tak to ti řeknu, že z toho mám taky obavy, že to ani Babiš nemusí udržet, ale zase Babiše by to zlikvidovalo, protože samozřejmě toho oni, pokud se nedohodne Babiš s ODS-kou, což já samozřejmě do těch her nevidím, jo, a pokud opravdu bude Babiš držet tu lajnu, kterou držel pořád teďka, nebo snaží se držet, tak si myslím, že pochopil, že by ho sejmuli, že by ho prostě vykostili, takže on v podstatě podle mě ty volby vyhrát musí, jo, protože když si vezmi, že jak teďka někteří brečeli, že toho Fica nenechali zavřenýho, že jo? Ano. No, tak Babiše, kdyby mohli takhle taky zavřou, že jo, samozřejmě, jo, to je logicky, protože jak se zbavíš protivníka tím, že ho buď toho ostouzíš, nebo ho, je to by to říkat, nebo prostě má nějakou nešťastnou nehodu, že jo, náhodou,
A nebo ho zavřeš. Ano, ano. Ivane, a myslím si, že máme 20. hodinu. Už nás to zaregistroval na Slovensku. Na Slovensku přece se ten bývalý policejní prezident, což teda podle mých informací byl docela slušný a poctivý, tak ten se chudák v celé ukopal k smeti sám. Až mu vypadlo oko. Ano, až mu vypadlo oko, přesně. Tak. Ale to bylo šílení. Vrátíme se k tomu ještě po přestávce. Teď máme 20. hodinu. Zůstaň prosím připojený. Vy, vážení posluchači, můžete psát na pana Ivana Noveského dotazy na telefon 731 720 756 a potom na 9, až se znovu uslyšíme s Ivanem, tak můžete volat i do vysílání. Ivane, já se budu těšit na 7:45 a na opětovné poslouchání. Tak máme po přestávce a já ještě jednou volám Ivana Noveského. Ivane, slyšíme se? Jsem tady, slyším tě, už jsem zcela napřímo, ano. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Nech se dostaneme na otázky vás, vážení posluchači. Ono jich tady teda moc není. Tak mě by zajímala ještě jedna věc. Já jsem se teďka o přestávce zajímal o ceny benzínu. U nás se pohybují přes 40 korun dneska už taky. Ve Spojených státech jsou průměrné, v Evropě jsou motory od 1,3, řekněme v průměru, do 2,5 litru. To je takový nejběžnější. Ve Spojených státech to jsou všechno považováno za malé motory a takové nejběžnější motory jsou od 3,5 litru obsahu do 6 litrů obsahu. A oni tam jezdí za mnoho věc benzínu. A přesto ve Spojených státech v přepočtu na jeden litr benzínu oni platí 22 korun. Jak je možné, že u nás je to tak strašně drahé a ve Spojených státech to jezdí za pomalu polovinu? Taky dobrý dotaz. Tam je jedna věc, my jsme vlastně v podstatě, nejprve jsme byli ropovodem Družba, jsme byli vlastně veškerou ropu z východu. Pak se takzvaně diverzifikovalo, taky se rozdělil stát, diverzifikovalo se, postavil se Ingolstadt, ropovod, a dneska v podstatě bereme půlku, teda takhle my ne, bere jako do České republiky přichází zhruba půlka ropy. Ještě z východu, to znamená ruská ropa, a druhá půlka přichází od Středozemního moře tím ropovodem Ingolstadt. Jo? Tam je ropovod Tál a pak ropovod Ingolstadt, ten jde až k nám. Jo? Paradoxně, my tady stejně nemáme žádnou rafinérku, protože ty rafinérie my jsme prodali. To je další věc. My vlastně v podstatě jsme se zbavili všech těch strategických věcí, jako bohužel i těchto rafinerií. Takže my vlastně nemáme, takže můžeme se potom jenom hádat. Jo. Samozřejmě nejvíc vždycky na těch cenách benzínu a nafty a toho režuje stát. To je ta spotřební daň, je tam teda šílená vždycky. Ta dělá, jestli se nepojetu kolem 10-11 kaček za liter, tak nějak zhruba. Jo. A tady vlastně je problém v tom, že potom samozřejmě všichni říkají, ale to je vlastně, oni ty okrádají pumpaři a pumpaři říkají, a my máme jen korunu na litru nebo kolik. A to jsou, teďka říkám zhruba tak nějak ceny, které člověk měli za svech. Jo? Tohle to není úplně moje doména. Ale v každém případě se zase říká, že největší jsou přirážky těch rafinerií. No a zase jsme u toho. Rafinerie je strategická záležitost. Jo? To je zajímavé, že naftu bereme jako strategickou záležitost a ropa, respektive rafinerie, kde se ta nafta vyrábí, jo? Destilací z ropy, tak ty nemáme ty rafinerie. Ty my strategicky nepovažujeme. Jo? Takže tady je vidět ta absolutní nesystematičnost, že vlastně v podstatě ten stát nemá ani v tomhle případě ani moc nástrojů, přímě řečeno. Akorát jsem slyšel pana Fialu, kdy říkal, on teda se přeřekl, protože on říkal, že Rusko nám vyhlásilo energetickou válku, jo? Ale on chtěl říct, že my jsme vyhlásili Rusko energetickou válku, jo? Protože asi si někde přečet
o Davidovi a Goliášovi a pasuje se asi do roje Davida a myslí si, že porazíme Goliáše, jo? Energetickýho. Jo, takže on říkal, že oni nám vyhlásili, my jsme vyhlásili energetickou válku, my nechceme ruský plyn, my nechceme ruskou ropu. A to je sebevražedný. To je sebevražedný, protože jako ta ropa, nakonec to dopadlo tak, to možná taky někteří vědí, a není to v podstatě žádný tajemství, spíš veřejný tajemství, že Rusové strašně zvedli dodávky svojí ropy do Arabských Emirátů, do arabských států. Jo? No a odkud my teďka budeme taky ropu? Jo? A jak já vím, která ropa je tam a která je tam odtaď. Samozřejmě dají se dělat rozboj a všechno, ale když se to prožene, když se z toho udělají už potom produkty, ať už se z toho udělá A1 jetka, jo? Což je třeba to letecký palivo, jo? Ten letecký petrol, nebo ať už se z toho udělá M590, což je vlastně klasická nafta, tak tam samozřejmě potom už se těžko zjišťuje, odkud je ta původní ropa, že jo. Prostě my si podřezáváme větev. My sedíme na větvi, jo, a mezi náma a kmenem si máme pilku a tou pilkou řežeme a říkáme, my to vlastně v pohodě, my vlastně to uřízneme, protože my to nepotřebujeme. No a kdo někdy to zkoušel, tak ví, že to většinou nedopadne. Ano, jestli to no. Přežil vůbec. Přesně tak. Toho já se pořád bojím, jo. Toho já se pořád bojím, protože ekonomiku to likviduje. Jo, protože samozřejmě, já jsem říkal na začátku, v té první hodině jsem říkal, že vlastně v podstatě největší inflace se spustila těma nesmyslnýma cenama energií, ale k tomu samozřejmě patří i ty pohonné hmoty, protože to se taky promítá do všeho. Ano, jo, to ano, se taky promítá do všeho, ať už je to benzín či nafta. Jo. No tak, takže, ono, tak jo. Ten náš stát toho dělá vůbec, já jsem se teďka dočetl, že my jsme tady měli dřív monopol na čerpací stanice, na benzínky jsme měli monopol podnik český podnik benzína. Benzína, no ano. To byl samozřejmě to byl monopol. Takhle, každý inteligentní stát si hlídá určitý monopoly. Dříve býval takzvaný tabákový monopol třeba. Jo, ale tyhle ty monopoly a ono, co si budeme povídat, on ten plyn, a to ještě se k tomu můžeme vrátit, my jsme nedokončili tu otázku, koupili se zásobníky, teďka se údajně kupuje ten Natural Gas a ten Natural Gas je zadlužený zhruba, protože ten je vytunelovaný, těžce vytunelovaný, ta firma je těžce vytunelovaná, takže tam je dneska závazek nějak necelých asi 40 miliard závazek. Jo, který se bude muset přičím prostě dluh, abych to řekl český dluh. Ne, jo? Ano. Znamená, a oni ho údajně asi za 5 miliard koupili, tam ještě nějak 2 a 3 miliardy, tam je nějaká vázanost na výsledku a podobně, ale já jsem říkal, to jsem měl koupit, já nevím, za třeba minus 15 miliard, abychom řekli těm penzijním fondům, který to vlastně, který z toho tahají obrovský peníze, vytáhli z toho obrovský desítky miliard, tak aby se řeklo, my to od vás koupíme jako Česká republika, vy nám dáte ten Natural Gas, dáte nám k tomu 15 miliard a my zaplatíme ten dluh do těch 40, to všechno ostatní zaplatíme my. Jo? Ale to nikdo neřekl. Oni prostě to normálně kupujou takhle a teď je otázka samozřejmě, jak s tím zase budou nakládat, co s tím jak bude, uvidíme. No? Stejně tak vlastně ta distribuční síť, protože ta distribuční síť, ten Gaznet, vlastně to je, oni to taky údajně nějak se chystali prodat, tam teda ty jsou v plusu, jo, ty jsou v plusu, ale pořád to jsou všechno plynovody, nebo většina těch plynovodů, to oni nepostavili, to RWE a to, většinu těch plynovodů, to se stavilo všechno ještě vlastně v 90. protože oni to kupovali někdy tuším v roce 2002 nebo tak nějak, jo, ale to se stavilo v 90. když já jsem kolem té plynofikace tehdy běhal, já tehdy tím, že jsem založil tu privátní českou plynárenskou jako devátou distribuční společnost v konkurenci s těma ostatníma, jo? To znamená se Středočeskou plynárenskou, Pražskou plynárenskou, Jihočeskou a td., jo? Tak já vlastně jsem je podněcoval, já jsem je nutil do plynofikací, jo? Což jako o tom se moc neví, ale tehdy jsem je přinutil, takže oni opravdu rozjeli tu plynofikaci ve velkým. Takže ta plynofikace v podstatě tady od těch 90. let je opravdu velmi velká. Teď je tady 80 tisíc kilometrů plynovodu a přípojek v České republice. 80 tisíc, jo. To už jako opravdu není úplně regrese.
No právě dneska už malé vesnice mají plynofikované, jo. A většina lidí se to předělává, protože já si pamatuju, to byl veliký trend v 90. letech, že nekupujte nebo zvažte se kotlu na ta tuhá paliva, ale tenkrát se ani neříkalo, že není nedostatek uhlí, ale říkalo se, nebudete s tím mít práci takovou, je to ekologické, je to výhodné, stál plyn pár halířů. No, kam 3 koruny. V roce 96 stál kubík plynu 3 kačky. Přesně 3 koruny a 9 halířů za kubík. Ale po domácnosti se vším všudy, se všema poplatkama, se vším. Ano. Proto ty kdo by doma... dneska nechtěl kubík za 3 koruny? Já se přiznám, já bych se postavil do první řady. No já taky, asi každý. Ale Ivane, ono to má teďka paradoxy. Já jsem se zase dočetl, že lidi hlavně na vesnicích přestávají topit plynem, protože na to prostě nemají a vracejí se k tomu tradičnímu topení, hlavně když jsou na těch vesnicích, kde je okolo nějaký ty lesy a těží se dřevo a přecházejí na... To je ta lepší varianta, Vladimíre, to je ta lepší varianta. No jistě, pokud nespalují nějaké sajrajty. Když jedu po vesnicích, já jsem jezdil dost, teďka v zimě jsem jezdil po vesnicích, měl opravdu po spoustě vesnic České republice. Ano. To přesně vidíš, co z těch komínů jde. Řadu let, hele, nešlo. Řadu let prostě z těch komínů normálně stoupá jenom pára, protože v podstatě tam při spalování toho zemního plynu v podstatě nevznikají žádný exhalace téměř. Ano. Takže normálně to, a teď z toho jde zase černý dým, štiplavý, jo, já nevím, co všechno. Oni tomu říkají, já jsem teda slyšel takovou, máme to trošku legrace, ale spíš takový černý humor, jo, že tam pálejí bursíkovi ekologické brikety. Což je petflaška naplněná pyrinama zalitá olejem, že jo. Ano. Na severní Moravě tam tomu říkají ještě nějaké raketa nebo tak nějak, ale tam to zase mají jinak, tam do toho dávají uhelný prach, do těch, jo, na to, toho nadspou, do těch umělohmotných flašek uhelný prach a zalijou to olejem taky. Jo. Ale to jsou teda šílený ekologické bomby, doslova do písmene. A to dneska z toho jde a to dneska dejcháme, to nám dneska likviduje plíce. Jo, to je ta šílenost. Takže my opravdu, tady se prosazuje Green Deal, já tomu teda říkám Black Deal, protože to není zelený, ale to je fakt černý deal, jo, černý plán. Takže to prostě v podstatě likviduje životní prostředí. Likviduje to životní prostředí a navazují na tebe, jak jsi říkal, zcela správně, že v těch devadesátkách se nainvestovaly desítky miliard do cíření a odpopilkování těch uhelných elektráren. A teď se mají zavírat. A já jsem se někde, Ivane, dočetl, že se zavřely doly, především třeba tady na Kladensku se jsou zavřené doly, na Ostravsku se má zavírat teďka nebo do konce roku nějaký důl další se má zavírat, ale přitom my tady máme zásoby uhlí na 150 let, jsem se někde dočetl. Máme. A navíc teď nastává jedna taškařice, ještě ono je to teda spíš smutný, ale je to tak, jo. My jsme tady vlastně od toho roku 71 jsme přecházeli ze svíti plynu, který se tady vyráběl každý velký významný město, prostě velký významný město mělo svoji plynárnu, kde se vyráběl z hnědýho uhlí svíti plyn. Současně se tam vyráběl čpavek, jo, ten je zase potřeba na hnojiva, jo, prostě a teda, prostě spousta různých chemických ještě těch. A ten svíti plyn se rozváděl po tom městě. Pak se začalo dělat páteřový nějaký to a byla velká výrobna právě ve Břesoví a někde všude, jo. Palivový kombinát Břesová, jo, se to jmenovalo tehdy a podobně. A dneska jsem se dočet, ne dneska teda asi před měsícem nebo před několika týdny, že ve Břesoví Sokolovská uhelná obnovuje výrobu svíti plynu. A obnovuje to kvůli tomu, že mají obavy, že když přes to Německo by ten zemní plyn sem nepřišel dostatečné množství, nebo byl šíleně drahej, což si ty v podstatě říkal, že už avizovali ty, co jsou ve vládě, takový ty divný lidi. Tak pokud by byl šíleně drahý, tak aby oni mohli, oni potřebují ten plyn, prostě potřebují pro výrobu. Jo? To znamená, že oni
obnovují teďka výrobu svých plynu, což je teda krok jako kam zpátky do 70. Ano, let. Jo. ano, ano. A to, čím se teďka topí v těch domácnostech a tak, tak to je podle mě cesta do 50. snad. No ano, anebo do druhé světové války, do protektorátu. No, No, to Němci mi nedovolili, ten bordel, pardon. Ale já si To pamatuju, Němci mi nedovolili. že mi říkala moje maminka a babička, že se za protektorátu bylo málo uhlí, takže se pálilo taky všechno možné, protože, jak říkám, my jsme viděli kousek od lesa a oni chodili na šišky. No a to ještě dobrý, ty šišky a dřevo, to ještě dobrý, jenže si vezmi, že Evropská unie chce zakázat topení dřevem, No, že ano, jo, to ano, víš. ano. Teďka ještě ty géniové vymysleli, když teda řekli, že všichni mají přejít na tepelný čerpadla, teďka vymysleli, že zakážou tepelný čerpadla ještě, jo. A To tom jinak nějak mají hlasovat. s tím svítiplynem máš naprostou pravdu. Já když jsem v 77. roce byl vyhozený z práce a šel jsem mezi tím nákladňákem, tak jsem vozil ty domácí potřeby, tak si pamatuju, že jsme vozili plynové sporáky, které byly třemi proužky barevnými odlišeny. Byl tam žlutý proužek, to byl svítiplyn a vozili jsme to do Prahy. Byl tam šedivý proužek, to byl propambután a byl tam červený proužek a to už začínal metan. No, to byl zemní plyn. Takhle, protože ona ta záměna vlastně šla od Moravy až vlastně do těch severních Čech, paradoxně. Jo? Protože nejdříve se začínalo se záměnou svítiplynu za zemní plyn v Brně. Já když jsem nastoupil v tom 77. v Brně do plynárny, tak už jsem vlastně zažil zemní plyn, už tam nebyl svítiplyn, už tam byl zemní plyn, jo. Ano. A bohužel se pak likvidovaly ty krásné plynojemy obrovský, které tam byly. Jo, to byly takový ty obrovský válcový vlastně, No. válcový nádrže, že jo, které měly průměrem 50-100 metrů, jo, prostě na výšku tak já nevím, 50 metrů, možná víc. Jo. A vlastně oni fungovali jako přirozený regulátor tlaku. To dneska málo kdo ví. Protože vlastně ten zvon tam zajížděl, klesal, když jako přes den klesal a v noci, poté se vyrábělo pořád stejně toho svítí plynu, ale v noci byla menší spotřeba, že jo, tak v noci se to naplňovalo, tak ten zvon stoupal a přes den vždycky zase klesal, jak se to spotřebovávalo, jo, ten plyn. No, taková koule veliká byla na Palmovce, já nevím, jestli tam Ano, ještě. jo, a to byl jiný systém, to nebyl tenhle ten válcový, to byla právě koule, jasně, já vím, není tam ještě do dneška možná Já mám dojem, dokonce. že tam je do dneška, ale já přes tu Palmovku, abych se tím přiznal, už skoro nejezdím, protože se tomu vyhýbám. Ale to byl jiný systém, tohle bylo jako málo a většina těch plynojemů byla těch válcových, protože tam vlastně v podstatě bylo těsnící médium, byl olej, který tam byl dole a vlastně ten zvon prostě zajížděl dolů, jo, a prostě potom zase vytlačovaný tlakem nahoru. Systém velmi jako prostě propracovaný a fungující. No. Já když jsem přišel do Anglie a jsem se poprvé dostal, že jo, do zahraničí někdy v 91. roce, protože předtím mě nikdy nikam komunisti nepustili, jo. A tak jsem se dostal tehdy do Anglie, právě do plynárny, byl jsem tam u British Gasu, což byl tehdy monopolní plynárenská firma jejich, tak oni, a to mě šokovalo a příjemně překvapilo, oni z těch plynojemů, který tam měli, tak oni je neborali, oni je člověče poskytovali, aby si to lidi přestavili a dělali si z toho normálně takový luxusní jakoby sídla. No, jako někde tady je to vidět, tady jsem viděl něco, že nějaký vodárny třeba se tady upravuje, myslím, že zrovna na Letní z té vodárny udělali taky nějaký takový něco, jo, tam z té vodárenské věže, ano. Taky něco udělali, jo. Někde tady jsem viděl nějaký sila, zase se změnili třeba na něco, že si tam v tom udělal nějakou ať už firmu nebo nějaký bydlení, nebo i bydlení a něco všechno, tak tam to také využívali a bylo to velmi zajímavé, docela mě to nadchlo, no. Tak jdeme na dotazy vás, posluchačů. Zdraví vás do Svobodného rádia. Dnes výjimečně nemám dotaz, protože mimořádně vynikající host mi je v první hodině všechny osvětlil, potažmo vysvětlil. Díky, pane Kapale, za tak skvělého hosta, jako je pan Noveský. Odborník se selskou mluvou a rozumem. Tleskám a přeju vše nejlepší. Přeje Bohdan ze Slezska. Tak, tady Již si děkuju moc, kompliment. Teda, ta chvále je až moc dobrá. Děkuju. Děkuju, pane Bohdane. Tak, vezmeme další dotaz. Dobrý večer. Nezačala tato zelená politika skrytě už tím,
jak byly po převratu podvodně prodány doly na Ostravsku. Uhlí tam bylo ještě na 50 let. Stejně tak se nějak překotně zasypává nepoužitá zakonzervovaná šachta ve Frenštátě, zatímco Němci se na uhlí vracejí. Ptá se Pepa z Ostravy. Ano, já jsem četl, Ivane, také v našem mainstreamu ku podivu, že Němci začali otevírat některé dříve uzavřené uhelné doly. Tam je ještě jiná taškařice s prominutím. Dokonce kvůli tomu, aby ten jeden dům mohli otevřít, aby mohl fungovat, tak museli zbourat větrnou elektrárnu. To se mi strašně líbilo. Ano, ano. Tak to jsem ani nevěděl. Elektrárny, to je prasárna, jo? Já říkám, sluneční, ty fotovoltaiky na průmyslových, zemědělských halách, jo? Případně i třeba na nějakých jiných objektech, jo? Tak tam, dobře, ať to tam je, tam to má nějaké opodstatnění, má to určitou logiku, jo. Když se mě nějaký starosta zeptá, jestli jako bych mu doporučil, nebo co bych mu já doporučil, kdybych to, tak já mu říkám, pane starosto, klidně to dejte na školu, protože v té škole máte, ve dne se svítí sluníčko, ve dne je světlo, fotovoltaika vyrábí. Vy máte provoz ve škole většinou ve dne. Takže vám se tam potkává výroba se spotřebou. Jo? Paradoxně ve většině domácností se ta výroba se spotřebou nepotkává, protože přes den svítí, tu seš v práci, večer přijdeš a potřebuješ si svítit. Jo? To už je tma. Jo? Takže já těm starostům říkám, takhle to dělejte. Ale upřímně řečeno, když dneska vidím, jak mnohdy dělají opravdu takový šlendrián, tak když dneska vidím, kolik schořelo baráků, jak prostě se to leckde fláká, a mluvím s těma klukama, kteří jsou revizáci, třeba dělají revize, tak ty říkají někdy, to jsou tak šílené věci někdy, že my od toho utíkáme, protože to se prostě nedá. A pak ti řeknou hasiči, což samozřejmě popřu, protože ani neřeknu, kde jsem byl, kde to bylo, ale hasiči, když po mně chtěli ještě jako po místo předsedu, abych jim řekl, kde všude jsou fotovoltaiky, já jsem si jednoho chytil kamaráda a říkám, na co to potřebuješ. A on jako, aby to nikdo neslyšel samozřejmě. Říká, víš, my když víme, že je tam fotovoltaika a když je dole baterie, tak on ten velitel zásahu se stane, že mnohdy ani třeba nespěchá tolik. Ano, ano. A to mě úplně vyděsil, protože jsem si uvědomil tu hrůzu, ale zase na druhou stranu ty lidský životy jsou samozřejmě cennější jak ten majetek, že jo. Když tom ty hasiči by měli zůstat, Tomáš, to tež elektromobily. Ano. Teďka se všichni divili, já jsem psal asi před už 3 nebo 4 lety na tohleto téma, že se musí zakázat vjezd elektromobilů do podzemních garáží, jo, a že nesmějí parkovat pod obytnýma plochama, zvlášť v noci, ne, jo, když se nabíjejí. A teďka si vezmi, že najednou se všichni zbudili, když začala hořet ta loď u toho holandského pobřeží a oni měli hrůzu, že jim to zlikviduje, nějakou tu přírodní rezervaci. Jak najednou se všichni zbudili a říkali, no, ono to vlastně hoří, to elektromobily, že jo. Ano, a jako hrom. To neuhasíš. To se jenom chladí. To se vlastně musí ponořit do vody, ale tam je to týden 14 dní v té vodě, aby se to vychladilo. Ten vlastně hoří pod vodou. Ano. Takže, abychom odpověděli, nebo ty konkrétně ten dotaz Pepovi. Já jsem stejného názoru. Bojím toho, že opravdu prostě ta zlodějina s tím OKD, to byla jedna věc, šílená zlodějina, a druhá věc, tahle ta likvidace těch šachet a to, já to považuji za zločin jako na našich příštích generacích, jo? Protože když nic jiného, i kdyby se to uhlí nemělo užívat na energetiku, tak to uhlí je perfektní chemická surovina. To uhlí je surovina pro chemii. A jako když se prostě úplně idiotsky ta šachta zasype a ještě Bůh ví, jaký spomenutím do toho, co jsem tak zjistil, zase nebudu říkat kde, ale když jsem zjistil, že do toho sypou opravdu i, já nevím, zdravotně závadné věci, že ekologicky likvidujou toxický materiál, yeah. Jo, použitý jehly a sračky s proměnutím, to se jinak říct nedá. Jo, tím, že to házejí do šachty, no tak to mě, to jsem myslel, že mě teda, že jako ve mně prostě vzal čert, doslova do písmene. Teď mám další dotaz, docela zajímavý. Dobrý večer. Pane Noveský, co říkáte na spojení Národní rady obnovy s SPD? Lidi uvidí, že odborníci se spojí s jedinou vlasteneckou stranou
a snad to přivede další vodiče, píše Petr z Frýdku Místku. Takhle, já to řeknu, to je velmi zajímavý dotaz. To je velmi zajímavý dotaz, pane Petře, to musím říct, že jste mě příjemně překvapil. Takhle, já s SPD spolupracuju a já jsem SPD jasně slíbil, že jim budu dělat odborného experta přes energetiku. To jsem slíbil jak panu Okamurovi, tak panu Fialovi, panu Výchovi a dalším, jo. Takže to jsem jim slíbil a to já, když dám slíb, tak ho držím, jo. Ale upřímně řečeno, to spojování té Národní rady, víte, my jsme to založili jako spolek a řekli jsme, že budeme poskytovat ty rady, porady a ty odborné věci všem. A víte, já, i když budu já tomu SPD řeknu všechno, co vím, řeknu. Ale já to řeknu jiným. Jo, to znamená, když za mnou přijde, já nevím, Robert Šlachta, jo, nebo když za mnou přijde Kateřina Konečná, nebo když za mnou prostě přijdou další lidi, kteří nejsou teďka ve sněmovně, tak já jim prostě ty věci, které vím, tak řeknu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí jim prostě poradím. Ale jo. Tak to bylo, Ivane, myšleno. Tak to bylo myšleno, ne abyste se dali do toho SPD, ale abyste s nimi spolupracovali a nejenom s nimi. Je to správné, ano. Jo, já jsem dělal stanovy, já jsem tak trošku právník, kromě té energetiky, tak já jsem dělal stanovy toho našeho spolku a v těch stanovách samozřejmě jsem dal, že budeme poskytovat rady, porady, odborné prostě konzultace všem parlamentním stranám, všem parlamentním hnutím a všem dalším spolkům a neparlamentním prostě uskupením, který si o to požádají. Jo? To znamená, proto říkám, že i my jsme spolupracovali nakonec s tím Jindrou Reichlem, s tím Pro, jo? Oni teda tu spolupráci nějak přerušili, ale to je z jejich strany. Jo? To znamená, my prostě opravdu jsme odhodláni spolupracovat opravdu se všema. Jo, protože ale máme to, napsal jsem to do stanov a držíme to a budeme to držet. Jo, teďka bylo třeba velký jednání v Kroměříži, teďka mě avizoval Zdeněk Jandejsek, že má být něco ještě v Otrokovicích, nevím, jestli to zase bude. Jo, prostě kdekoliv takové něco bude a požádej mě, s KSČM jsem právě taky byl. Já si myslím, že je potřeba vlastně mezi lidi šířit ty věci. To lidi nevědí, lidi se ptají, lidi nevědí a mnohdy já se proto snažím mluvit normálním jazykem, protože nemá cenu odborný názvy a odborný, já říkám termity, že jo. Takže protože ty odborný termíny většinou lidem moc neřeknou, nebo když se tou problematikou nezajímají, tak nevědí potom souvislosti. Či já se snažím spíš to říkat jednoduše. Ne, dobře. Tak máme tady další telefon, teda první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, tady Mirek Skalský, Vysočina. Já bych se chtěl vašeho hosta zeptat. Prosím vás, jestli už ví, nebo jestli vůbec je nějaká snaha, jak jsme se tam bavili o těch elektrárnách jaderných německých, nějaký takový, to, že bychom je mohli obhospodařovat a mohlo by se i hledat, co tam srovnat, co nám ještě dlužej. Jestli se v tom něco dělá, nebo jestli to teda nějak, nebo jestli vůbec je šance to nějak oživit, nebo něco s tím províst, jestli by mi mohl říct. Dobře, poslouchejte odpověď rádu, děkuju. Pane Skalský, dobrý den. Já se přiznám, že já jsem se kolem toho taky trošku nějakým způsobem snažil angažovat. Kolem této myšlenky se neustále pohybuje inženýr Jaroslav Novák, což je člověk, který se předtím pohyboval kolem jaderného strojenství v Plzni a prostě kolem těchto věcí a opravdu v té energetice taky velmi, velmi mnoho věcí zmohl. Dokonce byl na jednání na bavorském ministerstvu, přímo na bavorském ministerstvu, které by to uvítalo, které by to chtělo. Jenomže tam je problém v tom, oni sice jsou spolková země, ale prostě ten Berlín, ten je zelený a takovej ten, já nevím, jak bych to řekl, no prostě Berlín je hnědej, hnědozelený a tudíž oni prostě od tohleto o ekologický jaderný elektrárny nemají zájem. Jo?
Oni prostě vsadili všechno na to, že postaví větrníky, postaví fotovoltaiky a jim, jo, a teď opravdu rozjíždějí to uhlí zase, takže teď se vlastně Německo se v podstatě dostalo kvalitou ovzduší zase zpátky do 90. let, jo, nainvestovali do toho stovky miliard a teď se dostávají zpátky do 90. let, protože si prostě huntujou tu ekologii, proto říkám, že jsou hnědý a zelený a já nevím, jaký všelijaký, ale bohužel prostě ten Berlín to všechno blokuje. Ten Jarda Novák ještě měl zajímavou myšlenku, nevím, jestli jste ji slyšel ode mě nebo někde. On totiž říká jednu věc, Německo nám stále dluží asi 15 bilionů korun českých na válečných reparacích. Jo? A on říká, že vlastně by nám Němci měli ty elektrárny za část těch reparací vlastně jakoby prodat, jo, že by se snížil ten jejich dluh. Ano. Jenomže to samozřejmě o tom Němci už vůbec nechtějí slyšet. Že jo? Protože když se podíváme, tak premiér, že jo, ten je spojenec Landsmannschaftu, že jo? Ten Pepa 107 je taky spojenec Landsmannschaftu, jo? Takže vlastně oni všichni v podstatě s tím Landsmannschaftem táhnou, přestože to je vlastně obskurní nacistický spolek. Je to, jo? Tak, ano. To je stejný, jak kdyby to je stejný, prostě mně to přijde, jak kdyby, já nevím, třeba německý prezident sem přijel na nějaký, já nevím, na nějakou schůzi a přemýšlím, komu bych to připodobnil, kde je tady takový nějaký divný spolek. Nějaký spolek takových divokých bolševiků, tím nemyslím KSČM, to je kultivovaná strana teďka, jo? Ale nějaký divocí bolševici, jo, který tady prostě jsou stalinisti, tak kdyby německý prezident sem přijel na schůzi takového spolku, tak to je stejné, jak když nás prezident jede nějakou schůzi toho Landsmannschaftu, nebo premiér, nebo minister. To je přesně to též. Přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer. Pánové, slyšel jsem, že větrníky na pobřeží Německa ovlivňují počasí a především srážky nad Českou republikou, takže se podstatně dostáváme do srážkového deficitu. Mohl by pan host se k tomu vyjádřit, jestli o tom ví nějaké podrobnosti, ptá se posluchač Jarda ze Střední Moravy. No, pane Jardo, bohužel máte pravdu. Viděl jsem dokonce nějaký větrné mapy studie a viděl jsem, že opravdu ty jejich obrovský parky, jako když vy si postavíte na svoji střechu malinký větrníček, tak je to úplně o ničem. Jo? To v podstatě vy si můžete, existují malý větrníky, ne s vetulem, ale takový ty války, který to berou ze všech stran, já nevím, 3-5 kW výkon, jo? Což je zajímavý, tak to určitě nic neovlivní. Ale ty velký, a to vy máte pravdu, ty velký, takzvaný offshoreový, že je to vlastně v tom šelfu, jo, tam v tom přímořském tom, tak ty opravdu ovlivňují velmi negativně ovzduší a zejména teda proudění nad Evropou. Ale paradoxně u nás míň než v Německu. V Německu je to úplně brutální, tam právě jsou úplně vidět jakoby suchý pásy, taky jim vysychají řeky, takže oni nestihli zásobovat ani pořádně, nemohli plavat lodě s uhlím, jo, do těch elektráren a tak. Takže tam je to daleko brutálnější a samozřejmě je to obrovský zásah. Je to obrovský zásah do ekologie, to je prostě absolutně antiekologické opatření. Absolutně antiekologické opatření a je to prostě problém, který si vyžaduje určité studie, možná jsem to říkal teda u tebe, Vladimíre, tady, nevím, jestli tady nebo někde jinde. Já jsem četl zajímavý článek, jak Laponci dali stížnost k ústavnímu soudu, myslím, že to bylo ve Švédsku nebo na Rusku, teď nechci kecat. Laponci původní obyvatele, že jo? Laponci dali dokonce ústavní stížnost, protože jim postavili ty elektrárny do přirozeného tahu sobu. Jak táhli soby, táhnou za potravou, jo? Tak jak táhli soby za potravou, tak když jim tam postavili ty elektrárny, jak ty soby je začaly obcházet a cestou začaly chcípat hlady. Ano. Takže oni až k ústavnímu soudu stížnost a vyhráli to. Jo? Takže tam se museli nějaký elektrárny dokonce zlikvidovat větrný. A říkám, teď jsem říkal, že nejvíce mi líbilo, když v Německu kvůli tomu uhelnímu museli zhodit větrnou elektrárnu. A to mě docela potěšilo.
To mě taky, to no. Já jsem to ale nevěděl. Aspoň malý příspěvek pro ekologizaci Německa. Ano, ono taky problém s tím, že ty elektrárny nevědí, jak ty listy a tohleto, jak to likvidovat, protože jsem viděl několik videí, jak se zlomili, spadli, protože už byly taky přestárlé a oni nevědí, jak to likvidovat. To je něco podobného jako baterky do elektromobilu, nevědí, jak likvidovat, že jo? Ale tyhle ty listy, na to existuje jednoduchý způsob likvidace, jak to likvidují ve Spojených státech, nevím, jestli jsi to neviděl. Ne, neviděl. Ve Spojených státech přijede obrovský bulldozer, Caterpillar přijede, vyhrabe obrovskou takovou jámu, takovou jako kdyby hrabal hromadný hrob. Ano. Do toho ty listy, ty použitý listy nepoužitelný už dál, do toho ty listy naskládají a zahrnou to. No jo, a co říkají zelení, když to je neekologické. To je ekologický, protože rozumíš, to je ekologický, akorát, že potom si budou lámat hlavu za nějakých 300 let, 500 let, jestli tady ještě budeme, jestli nás nevyhubějí ty amici těma atomovkama, no. Tak jestli tady ještě budeme, tak jako potom přijdou archeologové a budou bádat a bádat, co to je? Tam je, co to bylo za divočichy, že měli takový šíleně dlouhý kosti a z takových divných materiálů a proč jsou tam jenom ty, já nevím, stehení nebo holení kosti, nebo co si z toho vydedukují. Oni ty archeologové jsou potom z toho šílení. Tak jo, tady... Takže to takhle zahrabou. No má je to zahrabou. Brutálně to zahrabou. To jsem nevěděl. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Gardevský, dobrý den. Prosím vás, měl bych dotaz na vás a samozřejmě hlavně na pana Noveského. Je možno? No povídejte. Hrozně by mě zajímalo, takhle, ve chvíli, kdy byl covid, tak přestali létat letadla vlastně nad republikou a v té chvíli najednou se počasí vrátilo úplně do normálního stavu. Jak se jako pan Noveský dívá a jestli myslí, že je tam nějaká spojitost? Děkuji. Dobře, díky. Poslechněte si to rádiu. Ano, díky. Na shledanou. Prosím. Já se přiznám, já si natvrdo myslím, že spojitost tam je velmi přímá, ale na toho já nemám žádný studie, žádný důkazy, ale co vím, a nakonec to ví každý, kdo takhle někde bydlí, někde i u letiště nebo tak, kde zvlášť, že ty mašiny startují a tak, tak to, co padá z těch letadel, to, co opravdu ty letadla, jak znečišťují ovzduší, tak to opravdu je napováženou a pravda to, co říká váš posluchač, Vladimíre, tak to já jsem si taky všimnul, jak to přestalo lítat najednou. Ano, tak ta obloha se opravdu vyčistila, začala být normální, ale neříkám, žádnou studii jsem na to neviděl, ale je to prostě tak a je to největší znečištění vůbec. A mě úplně fascinuje, když ty takzvaný ekologové lítají po celém světě tryskáčema. A zakazují spalovací motory. To je prostě výsměch. To je prostě výsměch ekologii, výsměch životnímu prostředí, jo. Pravda je ta, že já budu věřit elektroletadlům, stejně jako budu věřit elektromobilům, až opravdu budu vědět, že to elektroletadlo je nabíjené opravdu jenom zelenou energií. To znamená, že třeba na té letišní hale byla ta fotovoltaika, že se tam odteď nabíjelo. A to elektroletadlo prostě poletí jenom na ty baterky. Jo. Ale měli by tím lítat asi členové Evropské komise, zejména bych typoval. Pak by se té Evropě možná ulevilo. Tak, máme další telefonát. Novému, dobrý večer. Dobrý večer, telefonuji z Prahy. Já, mě teďka strašně potěšilo to, že si host, kterého tímto zdravím, všiml taky, jak se krásně, jaký bylo krásný počasí a azuro, jak se najednou všechno dalo do pořádku. V takovým tom březnu, dubnu toho roku 20, kdy prostě úplně přestal ten provoz. A já jsem na to právě vytvořil hypotézu, že vlastně oni ty, jak pořádali ty chemtrails už jsou v Americe prokázaný, prostě už i soudy to jako tohle podpořili a tak. A oni právě přestali kropit, si myslím, tehdy, když ty nanotechnologie dosáhly toho stavu, kdy se mohlo normálně ty soli bária přidávat přímo do paliva a oni projdou těma filtrama, protože to jsou nanočástice, které se nechytají na těch filtrech. Takže už se nemusí rozprašovat jinak než tak, že prostě na to začnou ty letadla lítat. A myslím si, že s tím taky souvisel ten pokles vlastně jakoby těch cen letenek a
v určitou dobu tam byl zaznamenatelný a teda to, že vlastně to palivo začalo být dotovaný tímhle. A spíš si myslím taky, že v podstatě Lukoil, který v tomhle tom nejel, tak musel vlastně tady na letišti pražským skončit. Tak já si rád poslechnu na tu svoji hypotézu nějaký názor, ale asi nebude nic moc teda tohle, protože jsem původně měl připravenou jinou otázku a přeju hezký večer a loučím se. Naschledanou. Naschledanou. Já totiž mám naprosto stejný názor, jako má tady náš posluchač Jura z Prahy, jo, protože vím o tom, že se ty šartrové lety, ty nízké letenky, že jsou proto tak nízké, protože jsou dotované právě tím, že se to, ty chemtrails, že se přidává do toho paliva. A já jsem viděl nespočet videí, minimálně 10 videí, jak někdo po světě natočil ty letadla, jak vypouštějí ohromný mraky toho bílého ocasu za sebou a najednou v tom letu ve stejné výšce při stejné rychlosti to utne jako hrom, když to je prázdný a letí to dál bez jakéhokoliv ocasu. Takže nedá se tohleto spochybňovat. Ivane, prosím, jaký k tomu máš názor? Já si myslím, že má pan Jura pravdu. Já s tím souhlasím. Tak já od některých těch vládnoucích elit nečekám nic dobrého, ale přiznám se, na tohle to nemám žádné důkazy. Já jsem technik, já musím fakt jako mít nějaký čísla měření a tak a tady na to opravdu nemám. Pravda je to, a to už jsem říkal na toho předchozího posluchače, jednoznačně se vyčistilo vzduší a jednoznačně se v podstatě znormalizoval jakoby to podnebí. Jo? Takže to je pravda, to je objektivní, s tím se vůbec nedá polemizovat. Ale co, kde, jak kdo přidává nanočástice a tyhle ty věci, to fakt neumím a nejsem schopen se k tomu vyjádřit odpovědně. Jinak já jsem četl, Ivane, takovou studii o tom, že hodina letu toho tryskáče velikého, tam se ten Airbus 380 počítal, tak ta hodina letu vydá tolik sajrajtu do obzduší těch splodin, jako 1000 aut za celý rok. Tak jo, samozřejmě. Takhle všichni víme, že ty takzvané elektroauta čistý ovzduší, že je to podvod, jo? Protože dneska, já jsem dokonce viděl, a to jsem viděl studie už před 4 lety nebo kdy, no prostě, že diesel, který má všechny ty filtry, včetně filtru pevných částic, tak když jede po městě, tak paradoxně funguje jako pračka vzduchu. Ano. To je neuvěřitelný, jo? Protože on totiž nasává ten zvířený prach, který je vlastně v tom městě zejména teda, on ho nasává a on ho vlastně odfiltruje. On ho odfiltruje na těch všech filtrech, které jsou v tom motoru, takže z něj vlastně ten prach nejde. A ten prach, ten jemnej, takový ten opravdu jemnej prach, to je to nejhorší, co je na plíce, protože to jsou právě ty, to jsou vysloveně karcinogeny. Jo. Tyhle ty jemný prachy, co se usazujou, jo, ty polétavý prachy, tak to je právě to svinstvo. Proto já jsem vždycky říkal, že u těch elektráren, a to s tobou znovu musím souhlasit, když došlo k tomu odpopilkování a odcízení, tak vlastně ty elektrárny přestají být nebezpečný pro člověka a pro přírodu. Jo. Ano. Ano, já jsem četl tehdy vyjádření ředitele, jméno si nepamatuju, MNE2, ty měnické elektrárny, který tam ukazoval tabulku, v televizi to bylo, když tady to odcíření za šílený peníze, že v podstatě z těch elektráren, z těch komínů nejde nic škodlivého. Jo, přesně tak. Já si to pamatuju moc dobře. A teď to chtějí zrušit, to nesmysl. Máme tady další SMS-ku, protože se nám blíží konec. Dobrý večer, chtěl bych vás oba ve studiu pozdravit. Byl bych rád, kdyby pan Ivan pozdravoval celou tu partu, co objíždí republiku a burcují spící spoluobčany. Tím vám veliké díky. Hodně štěstí, píše Pavel Kocourek z Mýta u Rokycan. Rád vyřídím všem. Je nás naštěstí víc, jo, on je Radek Novotný, jo, který se zabývá vodou, tak ten sám taky spolupracuje, prostě je nás víc, jo, Víťa Perumajer a další, jo, nejenom Vláďa Štěpán, Zdeněk Jandejsek, prostě
Dali jsme si za cíl to, co asi jediný teď se dá zcela legálně dělat, to znamená informovat lidi, burcovat lidi. To je asi jediný, co dneska se dá zcela legálně dělat, protože lidi fakt nevědí a lidi prostě samozřejmě nemají informace a mají dezinformace z České televize, která prostě papouškuje to, co vždycky řeknou, i když jsou to věci, že jeden měsíc je to černý, druhý měsíc je to bílý, pak je to zase šedý a prostě takhle. Takže my se snažíme těm lidem prostě říkat, jak se věci mají, co se musí udělat, co by se mělo udělat a co se nesmí dělat. No. Ale kdyby ještě ta vláda trošičku poslouchala, nevím, teďka v úterý bych měl být na tiskovce s SPD, právě to je ještě k tomu dotazu, Vladimír, co byl taky před dotaz, ano. Tak bych měl být na tiskovce s SPD, právě jako jich odborník pro energetiku, tak prostě to SPD je partaj, která je parlamentní a která se opravdu snaží. Já jsem teda byl na nějakých věcech i s ANO, ale ty se tomu tak nevěnujou, když toto SPD se opravdu věnuje těm českým zájmům dost intenzivně, což se mi strašně líbí. Jo? No. Mně se to taky líbí, proto podporuji SPD, protože to je jediná parlamentní strana, která má perspektivu, že se dostane znova do toho a neuhne ze svého programu a nespronevíří se mu. Zatím se mu nespronevířila ani jednou za tu dobu, co tady je. To je důležité, že držej tu lajnu a to se mi líbí, protože to je přesně ono. Ale jak říkám, my opravdu jako jsme se zavázali, že to budeme poskytovat všem, takže když za mnou přijde Radim Fiala se SPD, budu potěšen a řeknu mu to. Kdyby za mnou přišel, on tady nepřijde určitě. Nemyslím Radim, ten jo, ten přišel. Ale kdyby za mnou přišel Petr Fiala, ten co je, ten s těma brýličkama, co teďka vystupuje často všude, jo, tak kdyby za mnou přišel Petr Fiala, já bych mu to taky řekl, ale přesně ten za mnou tak nepřijde, protože ten má svoje rádce, který samozřejmě mu raději úplně jinak a raději mu tak bohužel blbě, jak mu raději. No. Tak Ivane, skončil náš čas. Já ti děkuju, protože teďka bude následovat další živý pořad, tak musíme rychle končit. Já děkuju všem posluchačům a děkuji tobě za to, že jsi to moderoval, Vladimír. Děkuju moc, přeju hezký den. Vlastně spíš už hezkou noc, on už je 9, jo, takže spíš dobrou noc. Já děkuju tobě, že jsi si na nás udělal čas a pošli mi, prosím tebe, jestli si vzpomeneš třeba zítra SMS-kou na pana Pokorného ten telefon. Pošlu ti to a pošlu ti ten jeho materiál, ten je mi zajímavý, aby ses na to podíval. Jo? Dobře, děkuju moc a všechno dobré ti přeju do budoucnosti. Opatruj se, díky, ahoj. Ahoj, takže to byl pan Ivo Noveský, nebo Ivan Noveský, abych byl přesný. No a já teď se končím a hned předávám vysílání dalšímu studiu, aniž bych dal už dávnou nějakou hudbu, protože tam je připravený další živý pořad. Ze studia Beta je to všechno, přeji vám dobrou noc.